matriky mst.cz a nebo Requirio. To vlastně jedna taková jako kdyby inspirace, řekněme. S kolegou s Bohilem, který vždycky, když mám nějakou přednášku, tak mi to uteče a nebo usne. Tak jsme u technologické agentury jsme si podali projekt a ten projekt jsme i dostali. Ten projekt se jmenuje Možnosti tvorby komunitní genealogické databáze se semantickou informací a zahrnutou neurčitostí. Má to takový strašně složitý název, aby to vypadalo hrozně cool a složitě, a abychom to dostali, že? Což se teda povedlo. Teď bych to možná trošku vysvětlil. My vlastně nevytváříme tu databázi, my jenom zkoumáme ty možnosti. Protože kdybychom to vytvářeli, tak bychom ten projekt nedostali, protože to je jenom to jako kdyby nějaký výzkumný úkol. A výzkumný úkol se musí zkoumat, není to prostě možný vyrobit. Ta komunitní genealogická databáze vlastně to komunitní, že tam ty data nebude přepisovat nějaký konkrétní člověk nebo konkrétní lidi, ale bude to jako kdyby kdokoliv. To znamená nějaká skupina uživatelů, kteří se rozhodnou a prostě tam budou postupně nějak přepisovat. A ta semantická informace tam vlastně by mělo být zahrnutý to, že někdo je jako kmotr, někdo byl jako porodní bába, někdo je jako otec, matka a tak dál. A zahrnutou neurčitostí, aby to bylo co nejsložitější, tak jsme tam napsali, že potom z těch přepsaných záznamů se vygenerují rodokmeny. Ale protože nejsme tak naivní, aby jsme věděli, aby jsme tam napsali, že to bude úplně 100% správně, tak jsme napsali, že tam bude zahrnutá neurčitost. A ta zahrnutá neurčitost vlastně spočívá v tom, že si uvědomím, že to bude blbě, ale počítáme s tím. Tady vidíte nějaký hlavní fešitele, nebo hlavní fešitele, to jsem jakože já. Kolega zbožil, ten, to je ten, co utekl. Pak jsou tady nějací dva lidi, kteří tady nejsou, ale tady máme to teda ve spolupráci s Masarykovou univerzitou, čímž to tady chválím a vítám. Tady je stránka toho projektu z Masarykovy univerzity. A tady je hlavní osoba Stanislav Bárta a vedlejší osoby jsou Martin Kotačka, který tady ještě rozdává něco. Martina Kvardová, omlouvám se těm, co jsme nepozvali, takže Martina Kvardovou jsme nepozvali. Pak je tady Zdeněk Vostrý, toho tady vítám, ten tady sedí, dobrý den. Zamávej. A to, co vlastně jde o to, že bychom chtěli udělat databázi, které ještě tam možná bylo nějaké slovo seriální prameny, to jsem se dozvěděl, že seriální prameny něco, kde jsou zapsané různé osoby. Takže jsou to matriky, lánové rejstříky, urbáře a všechno tady to, co vás asi zajímá a kde pátráte, tak to je tam zahrnuto. Co teda vlastně bychom chtěli udělat? Chtěli bychom udělat web s grafickým uživatelským rozhraním, kam se to bude moc přepisovat. Nevím, jestli někdo z vás přepisoval na ty matriky MSTS, ale tam, já jsem to tady nikdy nedělal, ale předpokládám, že tam je potřeba přepsat celou tu matriku. Přepsat a pokud možno přepsat celý ten záznam. To mně přišlo, že je takový jako hodně zodpovědný, tak jsem si řekl, že bylo lepší mít něco, kde ten člověk přepíše jenom jednoho člověka, jedno jméno, který ho prostě zajímá a na zbytek se vykašle. To znamená, to by mělo být cílem toho našeho projektu, mít nějaký web, kam si zapíšete jednoho člověka z jedné matriky a na zbytek prostě ignorujete. Proto je potřeba vytvořit šablony pro ty, vlastně máte matriky narození, udací, úmrtí, pro ty všechny je potřeba vytvořit šablony. A protože jsem tady vynechal kolegyně Hausvaterovou, která je na tom projektu, tak tady vidíte ukázku rodných, přepsané rodné matriky. Kolegyně Zamavej. Zrovna tam teda je kolegyně Hausvaterová. Jsou tady vlastně ty jednotlivé sloupečky, jsou ty položky toho záznamu, které se budou přepisovat. Na začátku jsme si říkali, že to bude v pohodě, že jich bude pár, ale protože jsme chtěli, aby ta každá věc tam byla jako kdyby samostatně, aby se podle toho dal vyhledávat a tak těch položek je jako asi víc jak 100. A vždycky si myslíme, že už tam být nemůže a potom vždycky někdo přijde a řekne, že by potřeboval, aby tam byly třeba nalezenci, že jo? Takže u každého teďka člověka bude nalezenec. A tak, jo, tady se můžete mrknout, co tam všechno je. V podstatě takové ty standardní věci, co bývají v matrice. Tady je matka. Všechno, vlastně u každé ty osoby by to mělo být, řekněme, stejný. Můžu se zeptat, jak byla ta adresa? Adresa neexistuje žádná, ale ono to takové... Matriky MTS? Jo, tamto matriky.msts.cz, anebo Requirio. Já to tam už tak pak ukážu.
tady jsou pak kmotry. To se zjistilo, že nejsou jenom dva kmotry, ale že jsou třeba i čtyři, takže se tam museli přidávat kmotry a tak. Už tady jsou čtyři kmotry. A potom jsou tam takové ty dopsané věci, to znamená třeba, kdo byl kde vyfumovaný, kdo měl s kým sňatek, kde druhý sňatek, kde umřel, že někdo vystoupil z církve a tak dál. To znamená, když se podíváte, tady je těch sloupečků až po FT, což je docela dost. A rozhodli jsme se, že ten přepis bude pomocí transliterace, jestli to říkám dobře. To znamená, že se vlastně to, co je v té matrice, tak se úplně co nejpřesnější přepíše do té naší databáze. Existují nějaké pravidla pro přepis. Tady bych zase vyzvedl Zdenka, který to vyráběl. Asi. A tady jsou nějaké pravidla, jak se to bude přepisovat. Vlastně jsme si říkali, že když už se něco takového dělá, tak by bylo škoda, aby to mohli používat jenom genealogové. Tak kolega z Masaryčky se bavil s nějakýma bohemistama, lingvistama a nějakýma takovýma lidma, který ani nevím, co to dělá. Aby vygenerovali tady nějaké pravidla, jak se co bude přepisovat. Tady třeba, když se podíváte, že se má zachovávat diakritika, tady třeba, že se bude psat rž a ne vz. Jo, nějaký takový pravidla. Těch pravidel je docela dost. Co se kam má psát. A to ještě to je jenom, tohle je jenom vlastně pro matriku narození, kterou máme nejvíc rozpracovanou. Tady potom ještě by mělo být pro oddací a pro úmrtní. Zatím máme vyrobenou takovou jakože pokusnou stránku, jak by to někdy mohlo vypadat. Není to, jak říkám, ještě to není úplně hotové, není to ani zdaleka hotový. Takže jsou tam věci, které jako úplně třeba nefungují. A třeba tamto demo vlevo nahoře, to jsem vyráběl v malování, tak na to jsem hrozně hrdý. Je to vidět, no. A to demo, ten název vymyslel jeden člověk z Masaryčky a je to, abych nekecal, vědecký člověk. Nebíhá něco podobného na okounou, by tam taková jaká... To by tam bylo, já jsem se tam na to nikdy ptal. A to demos je vlastně zkrátka z Database of Early Modern Sources, což je databáze raně novověkých zdrojů. On sice říkal, že matriky nejsou raně novověký zdroj, ale důležitý je, že to demos je ten člověk. To tam je důležité. Mělo by to vlastně fungovat tak, že tady někde v budoucnu kolem toho budou odkazy na matriky, lánové rejstříky, rektifikační akta, urbáře. Aby si Češi nestěžovali, tak tam možná bude i soupis poddaných podle víry a verní rola. A možná i nějaký další, uvidíme. A tady vlastně to demo samotný, tam budou ty rodokmeny. Teďka to tak úplně nevypadá, vypadá to tak, že když kliknu tady sem, tak tady mám jakoby rozdělený státy. Je tam i Slovensko, ale to ještě není úplně jako funkční, možná to ani nikdy nebude, ale chtěli jsme udělat radost panu Snopkovi, tak jsme tam dělali. A zatím funguje, vlastně mělo by to být tak, že vy si tady v tomhle tom najdete tu vaši matriku. Neměli byste tu matriku nějak tam zadávat, že nebo něco, měla by být dohledatelná tady. Zatím jsme postahovali a dali jsme tam jenom jihomoravský matriky. A není to ještě úplně cajk, krásný, takže já si tady rozklikám tady tohle. Tady jsou původci, což jsou vlastně parní archivy, parní úřady teda. A tady jsou potom matriky. Když tady kliknu, vlastně to matrika, co má signaturu 1, úplně první matrika. Tady vidíte nějaké informace k té matrice, což je vlastně stáhnutý z archivu tady brněnskýho. A když tady si jedu dolů, tak tady jsou nějaký přepsaný záznamy. Je tam vytvořil Marek Žák, ale tam by potom měl být ten člověk, co to přepsal. Marek Žák je ten, co vyrábí ten web, takže tam prostě nějak dal sebe. Ale do budoucna by tam měl být ten člověk, co to přepsal. A v podstatě ty sloupečky, co jsou tady, tak odpovídají těm sloupečkům, co jsem vám ukazoval na tom Google Docu v tom formuláru. Za většina, je jako docela hodně, tak jsme to úplně nečekali, ale to bohužel nejsou. Tady se dá přepnout, aby to vypadalo nějak trošku rozumnější. Se to dá do matričního zobrazení, který by mělo tak nějak zhruba odpovídat tomu, jak to vypadá v matrice. Znamená, tam nahoře vidíte datum narození, datum křtu, kněz, který křtil, adresa, jméno dítěte, pod tím je porodní bába, pak je tam pohlaví, lože, náboženství, otec, matka, kmotry. A tady jsou
a úplně vpravo jsou. Kdo zadal ten záznam, kdo má nejvyšší úroveň a kdo má do toho poslední upravil. No, když jsem s ním přišel na Masaryčku, tak jim se to jako úplně hrozně líbilo ten nápad. Ale popravdě se jim moc nelíbilo, že tam jako budou takový amatéři jako zapisovat nějaký lidi, protože úplně neměli důvěru v ty schopnosti přepisovací. Tak jsem jim musel slíbit, že bude oddělit ty lidi, kteří budou jako kdyby z Masaryčky a ty všechny ostatní. A ti všichni ostatní, aby nedocházelo k tomu, že zase ti lidi budou nějak chaoticky přepisovat, co tam někdo napsal a co napsal někdo jiný, tak by tam měly být nějaké úrovně těch uživatelů a vlastně ten, co má nižší úroveň než někdo jiný, tak by potom to neměl k tomu s vyšší úrovni přepsat. Proto je tam vlastně to o té nejvyšší úrovni. Takhle vlastně vypadá, jestli se tady kapore psa. Tady vlastně je to nejdůležitější ze všeho, tady tak nějak by mohlo vypadat, jak vypadá to rozhraní pro to přidání záznamu. Tady vidíte, že archiv Moravský zemský archiv, fond je E67, signatura té matriky je jednička, protože jsem to rozklikl na té matrice 1. Pak je tam pořadí skenu, což vlastně je číslo toho skenu v těch všech skenech, rozložení na skenu, jestli to bude přes celý, jenom vlevo nebo jenom vpravo, a pořadí záznamu na tom skenu. Pak je tam datum narození, datum křtu a všechny vlastně ty informace, které jsou, by si ten člověk měl být schopný zjistit, získat z té matriky, tak se tady v tomhle dají zapsat. Vy víte, že jsou informace o první bábě, o dítěti, tam je ten nalezenec dole, který jsme pak zjistili, že tam vlastně úplně na nic, protože dítě jako asi tady moc nalezenec nebývá. Tak, no, to špatně vysvětlilo. Takže se to zase... Skeny, že tam číslo skenu, to často se mění tím, že třeba sken chybí, je to nějak ošetřený? Jo, samozřejmě takové věci, jako že tam některý skeny tam se dvakrát nebo něco chybí, tak to se bude muset, když se na to přijde, tak se to bude muset to pozornit vyčíslo. Jo, a to jako se udělá automaticky, to nenosí tam. A když se zjistí, který sken chybí, tak se to... Není lepší tam dávat fyzické číslo stránky? To chtěli původně na Masaryce, ale potom se zjistilo, že tam třeba ty čísla jsou třeba dvě nebo tři, a že moc není poznat, který je který a tak. Takže se od toho potom upustilo. A není lepší snímek ze snímku, jako třeba příklad 5/157, a když vidím na jednom, že to má 158 v originále, jakože tam jeden přidali, že tím pádem hned vidím, že někde je se jeden přidal. My tam u těch informací máme. Máte se krásně. Děkujeme. My tam u těch informací máme i kolik těch skénů. Takže pokud zjistíme, že to prostě nesedí, tak to můžeme opravit. Jo, ale samozřejmě tohle se stát může, že jo? Ještě jedna věc. Tu stránku pak ale neopraví ten z nižší hodnosti, jak když ho tam dal ten z vyšší. No, to ne. No, takže... To bude muset opravit ani ne ten uživatel, ale spíš někdo, kdo jako vyrábí ten web. Zatím jenom jeden. No, tady jsou všechny lidi, pak jsou tady nějaké různý vyhnování, všechno to tady je. A tady vlastně poslední, tak tady je ten, kdo to jakoby vytvořil ten záznam, už kdo to editoval poslední a kdo to editoval s tím nejvyšším oprávněním. S tím, že vlastně člověk, který bude chtít, tak buď to může vypsat úplně celý, všechny údaje, co tam jsou, tak prostě přepíše, anebo si řekne, že přepíše jenom tady jednu tu položku, tak prostě tam bude mít přepsanou jenom jednu položku. A idea je taková, že někdo po něm to prostě dopíše a doplní to. A tady je potom stav. Tady vlastně my nejsme schopni zjistit, jestli kolik těch položek na tom jednom záznamu je, takže v okamžiku, kdy budou přepsané všechny položky, tak ten člověk tady zaklikne, že je záznam kompletní, a bude to jakoby hotovo. Pak je tady to pod tím, prosím o kontrolu. Když třeba někdo si nebude jistý nějakým tím slovem, tak si to může zaškrknout, udělá se tam třeba otazník do toho slova a někdo se může podívat na seznam těch přepsaných věcí, kde je prostě to prosím o kontrolu a můžeme to třeba opravit, nebo se na to. A pak je tady, zajímá mě, pokud je to třeba můj pedek nebo něco takového, tak si to zaškrknu a potom třeba by někdo mohl vytvořit nějakou diplomku, nějaký programy, kde to postahuje
do toho mýho programku a já to nebudu se takový přepisovat dvakrát, jednou semka jednou do toho mýho programku. A tím jsem asi úplně vyplejtval, co jsem chtěl říct. Jestli má k tomu někdo nějaký dotaz? Za kolik let chcete mě zapsat? Všechno. Ta diplomka, to si pěte tady slečnu, já nevím. Do května. Do května, no. Do května to chcem. A kolik mu přepsat do května? Diplomku jenom. Ještě teda těch záznamů, nevím, jestli má někdo představu, kolik je záznamů. Nevím, a na které jeseň to bude hotové? Tady pan Snopek říkal, že jim to poměrně... Obrovský zemský archiv má kolem 18,5 tisíce. Diplomka bude teďka a tady tohle je na 3 roky, ještě na 2. Obrovský zemský archiv má kolem 18,5 tisíce matrik. Kdyby každá měla v průměru 200 stran, tak to je krát 200. A kdyby na každé stránce bylo v průměru takovej... Někde jsou dva, někde jich je třeba i 30, 40, nebo to může 20, až to je 24, tak to je nějaké 25 milionů záznamů. My jsme odhadovali, že tak 300 milionů záznamů bude pro celou veřejnou. 300 pro celou veřejnou. Pro celou veřejnou. S tím, že by tam teda ještě měly být ty lávky, rejstříky a tady ty další věci.